Čau lidi. Čau lidi. Dneska máme středu. Tady je Sofie. My jsme byli na karate. My jsme byli na karate. Karate už skončilo. A my jsme teď jdeme do knihovny. A Sofie se namalovala nechty. No ježiš, to už je. My jdeme teď do knihovny padám vrátit knížku. A budeme půjčovat. Já se jdou vidět. No, budeme půjčovat. Budeme půjčovat jinou. Ještě. Jo, a takže my jdeme teď do knihovny. Sofie, ano. Já chci udělat. No jo, Sofie, prosím tě, to víme, no. A pak si zajdeme, kam si zajdeme, Kubino? To bude tajemství, ještě. Já si koupím hračku. To je tajemství, jakou si koupím. Lidi, jste překvapení? Chcete to slyšet, nebo chcete to překvapit? Je to kebab! To řekla. Jo, jdeme si koupit kebab. Tak jo, tak jdem. Ale dejte, máte 5 sekund na to, dát na tenhle kanál odběr. Mm-hmm. 1, 2, ano, 3, dejte nám odběr. 4, 5, doufám, že jste ho tam dali. A my jdeme teď do té knihovny, začíná pršet. Tak, aby jsme nezmokli. A všechno stihli. Tak jdeme. Ahoj. Čau. Jsi spokojená? Ona si vybrala knížku, kterou jsi chtěla. Jeď. A jak půlka, tak se vybral nějakou hezku. Už taky hodně hodin. Půlka, tak se vybral s těma pejskama. Aha. Ale knížku, a ne jo. Komu. A ne, co to je? Ach, jo, to tam je. Narvalo se, jo. No. Koupí tu kočku. Já ji chci. To je ten kocourtol, ne? Ne, ale já jich... Je, to je kocourtol. Tak počkej, pokud na tak pojďte, jdeme na to. To je zavřený, už je 5 hodin. Už zavíraj. Tak pojďte. Děti na koulích. Chci vidět, jak spadneš. Jo, takhle. Pojď ti budeš. Jo. Jenom si kousnout, viď? Rafaela. Ježíš, to by si vylámal zuby, prosím tě. Aha. Dobře.
jdem. Je to do školy zítra. No ale vidím. No jo, vidím. Já to chci udělat. Jo, tak pojďte, mě už nás vám. Mám hodně, no. Ale my než přijdem domů, tak bude hodně hodin. Tak šu. Jo, okej. Tak se nám pěkně rozpršilo. Děti tady běhají. Hele, pojďte. No, já nemám rukavice. Máš se Sofí v autě baťohu, jo? Tak jdeme, pojďte. No, tak my už máme kebab. A jedeme ještě se podívat Sofíce nějakou hračku. A tak. No. Ty máš kebab, Sofie nemá. Sofie chce hračku. No tak jste hezky dneska cvičili. Určitě dneska dá. Na karate, že? Jo. No, tak my jdeme. Jdeme tady k autu. A sjedeme třeba do Pepka. A tě vidím, Sofie, no. Tady jsme ještě u kašny. A ještě vypuštěná. Oni pak budou napouštět. Ještě zima, víš? Ale já teď už ho napušťuju. Napušťujou? Jasně. Oni dávají vodu. Co, Sofie? Jsi tak malá, že tě nevidím. Co je? Tamhle. A tamhle na nejvyšší sose. Sose nebo soše? Soše. Soše. Tam, ty nemůžeš mluvit. Tam je no. Největší ze skláv. Jo, dobře. A tak jdem do auta nebo zmoknem. Pořádně. Jo? Jenom pro tu hračku. My už jsme konečně doma a teď vám ukážeme, co jsme teda nakoupili. Víš, Sofí, co jsme koupili? Koupili jsme. No, ukazuj. Co jsi vybrala, víš? Sídačku, letadlo, vajíčka, bunta. To je vesta pro Kubinu. A gumičky a dinosaurá. Koukej, a ještě... A ještě tamto. A zdobičky. Mm-hmm. Nakonec jsi vybrala modrýho, viď? No, ještě jsem koupila takovýhle zápichy. Takže budu dělat velikonoční výzdobu. A tyhle vajíčka si dám ven na vrbu, co mám u studny. Já tam teda mám, ale ona už je taková veliká, tak potřebuji jich víc. Jak si je vyzkouším. No, a jestli to prosím tě nedostřihni. No, ty jich máš ale málo, viď? Ty máš nahoře asi 6 kabelek, ale potřebuješ další. Jo. No. Typická ženská. Viď, Sofí? Já vám ukážu, jak hezky sluší. No, tak to nám teda ukáž. Ukáž. Jo. A jo, zapínací nosy. No, to je jasný. Aby jsi tam mohla něco dát? Krása. Nějaký nejsou. Já nahoře vymazám nosy. Jo, na kofi. Jasně, no. To pak vyhodíme. A musíš tam dát nic. Až půjdu do chovačka, tak si tam dám něco. Něco na zub. Jako dobrotu. A něco na pláč. Až pojedeme nějaký výlet, tak si to můžeš říct sebou. Jo, super. Tak jo.
Tak my jsme se vrátili domů, hrozně pozdě teda, než jsme to všechno. Tady máme všichni kebab. Tak to si dáme teď k večeři. Je dobrý? Ježiš, ty máš plnou pusu. Tak, my si teda dáme ten výborný kebab. A tady ještě slumím trošku televizi. Děti se totiž zase dívají na Harry Pottera. Klasika, jako vždy. A tady, ukaž to. Tu kosací knihu. No jo. Ukaž to kosací knihu. Sophie, prosím tě. Jo, to všichni znají. Neznají. No a tak dneska neplánovaně jsme teda jako natáčeli, protože jsme byli na tom karate. Kaši. Jo, známe Sofii. Známe. Takže jsme si zajeli ještě do té Časovy, ještě jsme něco nakoupili. No, tak si bych sednout prostě k talířku. Já vám ještě ukážu. Šla jsem si koupit boty. Ve sporty jsem si nakonec koupila. Ne, jsou nádherné. A nakonec jsem si koupila tyhle. Jsem si úplně nadšená. Taková tělovo červená. No, takový krásný. Takže až se teď trošku oteplí, tak je začnu nosit. No, adidasky. Chtěla jsem původně jiný, takový černý. A vzadu to bylo nějaký tigrovaný, ale ty se mi na život teda nějak moc nelíbily. Takže jsem si koupila boty. Stály. 1169. Za stovku mi to naimpregnovali. Ale nakonec jsem platila 1034. Takže že na to byla nějaká sleva. Takže sleva úplně nikdy. Super. No. Takže super, dobře jsem nakoupila. Už se těším, až budu nosit. Se oteplí. No tak jo, tak my se teda už dneska loučíme. Teda Sofie padá maso úplně všude. Asi budeš luxovat. Ne. Tak lidi, tak se mějte. Zase se uvidíme u dalšího vlogu. Tohle bylo takový neplánovaný. No. Tak jo, mějte se pěkně a zase příště. Čau.